Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa, já jsem Žilvák.cz a dnes si zahrajem, jak jsem sliboval, video z Fortnite. Ano, Fortnite. Přidali tady nový skin. Wow. A já nevím, jak je pořád nastavit, kámo. Já to jsem také, jestli to bude pěkně, já se kouknu ještě tak, až budu hrát. Kámo, já nevím. Já to jenom takhle, hele. Mohli bychom dát, co dáme? Dáme sola, necháme sola, nebo tady máme nový skvat, že tady už je i ten meč, dokonce tady je meč. A dneska v item shopu je, jestli se to načte. I ten shopu je Raptor. Vidíte, Raptor, Bright Bomberka, Bright Gunder, Party Animal. Takovýto slo. A tady ještě Rainbow Smash. Pak máme tady nějaký skin takový divný. Foj. A nám už začíná hra. Já teda v tomhle módě tak máme větší procentní šanci, že dostaneme hodně dobrý loot. Já teda už jsem, když jsem hrál s jedným kamarádem, tak jsem teda měl fakt dobrý loot. A jinak, co bych to ještě řekl? No, prostě asi neplánuju si nějak koupit Battle Pass. Jinak, kdo hraje Fortnite, tak napište do komentářů hashtag Fortnite, abych věděl, když tak. Mohli bychom někdy udělat i stream z Fortniteu? No, nevím. Uvidíme, ale pokusím se, hele. Takže my jsme v autobuse a teď asi typkové tady označují Fatálu, do Fatálu, takže asi jdeme do Fatálu. No jo, ne, ty vole, to jsou spamy, nechte to. Hele, sorry, že jsem prostě no skin, ale já na skin nějak teď nešetřím, já ani. Mě to ani moc nevadí, já jsem prostě no skin. Já až bych měl třeba někdy to. Já si jako někdy koupím skiny, ale zatím mi stačí tohle. Jako já nejdu do Fatálu, kámo, když tam vidím vole toho. Když tam vidím vole Black Knight a tam skáka, tak to si naser. To tam nejdu jako. Víte, máme fakt dobrý loot, máme Skara. Tak, vypil jsem si, o, ne kámo, já mám tohle, ha. Kámo, tady máš tohle. O, ještě na to. Wow. No. Docela zajímavý looty v tomhle.
Že bych tamhle byl i meč. To asi ne. O! Oh my god! Lidi, máme luk. Jo, jeden má, jeden typek má jeden kill od nás. Počkej, já bych to musel zkusit. Kašlu na to. OK, zatím tady nevidím typky. Ale na to, že bych si pofajtil. Oni to mají stejný. Jo, u tohohle mám o jeden náboj víc, o dva.
takže lidi, jestli se video líbilo, můžete tam určitě dát like, nějaký hezký komentář, hlavně odběr a co taky zvoneček. A pro tohle video už to bude asi všechno a u dalšího videa. Čus!